Strana 17, cvičení 4. Přečteme si zadání. Vypočítejte dle zápisu. Tak jdem do úlohy A. Pět kusů, čeho si, stojí 300 euro. Jeden kus, nevím, tak to vypočítám. Tak jak to vypočítám? Vemu celkovou cenu, což je 300, a vydělím počtem kusů, čili počtem dílů, děleno 5, to je 30 děleno 5 rovná se 6 a 0 k tomu, čili jeden ten kus stojí 60 euro. To bylo lehké, toto ještě půjdu na B. 8 kg, čeho si stojí 720 korun. Já mám vypočítat 3 kg a tady mi něco chybí. Tady jsem počítal jenom ten jeden kus a tady není jeden kg. Já si tady doplním, že bych ještě chtěl mezi tím, protože napřímo to nejde to neumím. Přes 1 kg ano, takže jak vypočítám ten 1 kg? Vemu tu cenu těch 8, 720, vydělím tím počtem dílů, tím počtem kilogramů, děleno 8, 72, děleno 8 rovná se 9, 0 k tomu 90 a už mám teda cenu jednoho kilogramu, čili já mohu teďka počítat ty tři. Takže 90 to je 1 kg krát počet, rovná se 9 krát 3, 27, rovná se 270 korun. Stojí 3 kg. Tohle už je náročnější. Tady mi chyběl ten 1 kg. Hele, zkuste ještě to C, přerušte si video na, tu, na papíru, si to vypočítejte a za chvíli si se podíváme na řešení. Moje tohle mám dobře, 91 kg, kilogram, 3 kg 270. No a jak jste počítali vy? Dva kusy, čeho si? 12 metrů, takže vám tam scházel ten jeden kus. Vypočítali jste to jako 12 děleno dvěma a to bylo 6. No a teďka chcete 6 kusů, 6 krát 6 rovná se 36 metrů. Takže 6 kusů měří 36 metrů. Máte to tak? Bezvadný. Takže už se nenecháte ošálit, nepočítáte z dvou kusů hnedka 6, ale uvědomíte si, že musíte nejdříve vypočítat jeden kus.